Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Já si myslím, že ne, ale oni říkali, že jo. To už je ten bulvár teďka. Když si tak působím, tak možná i takový jsem. Víš, jak to zní? Smutně. Ano. To jsem já, baby. Dal bych sem tomu jako nepitval takhle veřejně. Ano, paní doktor. No tak se mnou nehádej, já to říkám takhle. Prostě. Si ta pravda bude někde mezi, no. Rozkončila, ale. Tentokrát vyhraju Češi. Čije pochází z velmi dobrý rodiny. Jsem frajer a nejsem žádný spodiny. Ta noha mě už neposlouchá vůbec. Neposlouchá mě stará ani pes. Jsem blbec, blbec. Dávej si majzla, kam to jdeš? Co ti ty cipolkaš povolíš? Město, stoka, z který mě vyny, tak mi můžeš dostat. Možná se to povede. Možná zase pocítit závislost. Jak se má Tonda Kutálek? Tonda Kutálek? Nevím, asi dobře, neviděl jsem ho velmi dlouho. To je z minulé, ne? Tonda Kutálek ti rozbil nos, zlomil ti nos. Jsi dostal tečko. Nevíš, jak dopadl? Nevím, vůbec. A jak, prostě, jak, to je 30 let zpátky, nebo ještě díl vlastně. No a jaké jsou příběhy těch lidí z Jižního města? Z dětství, z puberty. Nevím, jak klasicky, některý skončili blbě, některý líp, no, ale tak většinou dobře lidi skončili. Ale to není ani z puberty, to je z dětství, to je ze základky, takže to vůbec nevím. Jako i když na Jižáku se pohybuju, mám tam tátu, ale tedy už tam nepotkám a takový ty herno hospody a tak, jako to už je pozavíráno, takže ani když jdu s tátou tam na pivo, tak je tam ani nevidím, tak nevím. A kdo dopadl špatně? Tak všichni ty, co experimentovali s drogama většinou, jo. Nebo ty, co kradli auta a pak byli zavřený a pak jsou zavřený furt. A umřeli ti nějaký kámoši z dětství? Jo, tak ty, co právě přeháněli fet, no. Nějaký jako herák, no. Samozřejmě nejhorší a... A kdy jsi byl na pohřbu nějakým? To bylo třeba dva roky zpátky, ale to nebylo tam jako z Jižáku, nebo bylo, ale z jiné části Jižáku. To se kámoš uvlastal, no. Kolik mu bylo? 40, tak nevím přesně. Já moc nejsem na čísla, na věk si nepamatuju, na rozhodně nic. Hele, a ty tady máš hrozně velkou jízvu. No, ukaž to na kameru. Nekousnu žralok. Asi tak takovou jízdu má. Z čeho to máš? Se byl surfovat prostě na Bahamách. A pokusali mě tam ty prasata. Z toho mám zlyžování. Prostě spadnou na lyžích. No. Kdy? To bude tak 10 let asi už. V Aspenu českým, ve Špindlu. A jak se to stalo? Půjčil jsem si nějaký blbý lyže, pak jsem se dozvěděl, že to jsou, že tam ty půjčovny s tím šmelej, že si prostě berou nějaký starý lyže z Německa. To byl nějaký prošláplý prostě lyže, který nedrželi prostě stopu a no, já jsem měl jednu jízdu a říkám, že už nechci jet, že se nechci zabít a ta tehdejší holka říkala, tak ještě pojď jednu jízdu, tak jsem měl ještě jednu jízdu a tak na rovince dole už jsem říkal, že už se nemůže nic stát, tak jsem to pustil a prd. Asi nějaký závodní lyžáky, takže prostě to je utažený hodně a no a ty lyže mi nějak nevyply, protože to celý blbě naštelovali v té půjčovně. Jsem si nějak se kecnul prostě na nohu a celý se to nějak jsem si roztříštil prostě holení kost. Bylo to vidět? Bylo to otevřený? Otevřený to nebylo. To když právě ke mně přiběhl ten záchranář, tak říká, jak se mi na to kouká, já mu říkám, otevřený to není, to bych si ušpinil gír. A on říkal, že hlava dobrý, říkám hlava dobrý, ale už je odvezte někam. No a to tě tam něco dělalo s tou kostí? No, dávali mi to dohromady, no, nějaký šrouby železa prostě. Takže tam máš železo nějaký? Už mi to zase vyndali, proto to mám tak jako, tak hezký, že mi to tam řezali do toho víckrát. A co jsi pak říkal tý holce? Který?
No, co říkala, pojď ještě jednu jíst. A ona se to nemohla, to bylo prostě jako... A rozešli jste se? No, kvůli tomu ne. Ale zajímalo by mě, jestli jsi zkoušel psát texty pomocí umělé inteligence. Ještě ne, ale klidně to rád zkusím, jako, co to dělá, nebo co to vytvoří, prostě to ulehčí práci. Neskoušel jsi psát svoje texty? Neskoušel, ale na tu desku, co máme s Čistichovem, jsme právě měli takový nápad, tak aby jsme udělali referenci pro grafiky, co to dělali ten obal, tak jsme právě využili AI na to, co máme v hlavě, co si představujeme. Asi až když ukážeš ten obal, tak... No, tak prostě... Takže to dělá AI? Ne. My jsme vytvořili pomocí AI referenci pro ty grafiky, co to malovali. Takže my jsme řekli, udělají Čistichova Oriona jako pravě ti lidi v autě prostě. Jasně. Jako takový kromaňonce prostě. Takže to a udělal to dobře? Udělal to ve skvěle. Ale my jsme to chtěli udělat trošku jinak a vlastně tím nám to AI pomohlo, že oni věděli, co po nich chceme přesně. A tak to udělali jako jak a to poznal... výsledně. Poznal by si třeba text jako v rámci jako tracku, jestli to napsal člověk nebo AI? No, tak to si nejsem jistý, jako asi ne. Já nevím. Nemám vůbec srovnání, ale asi, myslím, že asi to poznat jako nejde, nebo možná jde. A čím víc to bude dokonalejší, tak asi to bude se ty hranice jako smažou. Protože já jsem třeba zkoušela AI na připravování rozhovoru, jakože ti to udělá rešerši, ale jako dobrý otázky už ti to napsat neumí. Píše to strašný banality. I když říkáš, zeptej se na něco, na co se ještě nikdo neptal, tak ona stejně napíše hrozný banality. Co třeba? Zeptej se na něco, co se nikdo neptal. Kolik máš prstů na nohou? Ne, jako v rámci, jako v kontextu s tím člověkem, jako s tím hostem. Kdyby se ptala nějakého horolezce, co leze do Himalají, tak kolik máš prstů na nohou, by bylo celkem dobrý, ne? Heleď, no, když už jsme u těch textů, tak zahrajeme takovou hru. Já ti vždycky řeknu kousek textu z nějakého tracku a ty to zkusíš nějak jako doříct a případně uhádnout, o kterého interprete se jedná. Jo, takhle. Dobře. Já nepřijdu domů, já nepřijdu včas. Když mám ruce nahoře... A teď to mám... Doplnit. Já nepřijdu domů, já nepřijdu včas, když mám ruce nahoře. Nepřijdu zas. Nevím, kdo to je. Nikdo mě napadá. Pokračuje, tak když mám ruce nahoře, tak nikdy nejsem sám. Nevím. Rohony. Když si nový auto nezapíšu jako náklad, účetní si trhá vlasy. Učetní si trhá vlasy. Asi vyměním, je to kráva, ne asi. To bych čekal, že to bude Hector. Pokračování je, účetní si trhá vlasy, co jsem to zas napsal. Bál bych Hectora, jako když to je auto a náklad. Je to Kellyn. Tak to je dobře, že už má takový účetní, a samozřejmě taky, ale chvíli mi to trvalo, jako, že jsem ji neměl ve 20 třeba. To je dobře, že má účetní. No. Je dobrý mít účetní. Tvoje pusy válka, kotě, já budu tvůj žoldák, přinesu ti to, na co jsi čekala. Pojď, teď vojedeš opletala Michala. Pokračujete, přinesu ti to, na co jsi čekala, jako pošťák, jako rošťák. Tak vůbec nevím, to může být dokoliv. To máme všichni takovýhle texty, ty máme o tom, jak jsme nejlepší v posteli. Tak kdo si myslíš, že je nejlepší v posteli na naší scéně? Na naší planetě, třeba na naší. Já myslím, že to jsou PSA samozřejmě. Ale je to Izo. Dobře. V týdnu jsem si koupil další dva Mercedesy, jenom pro jistotu. To je dobrý.
OK. Dál? Dál? Jo. Teď jsem si koupil další dva Mercedesy, no pro jistotu. Sbírám angličáky na auta, nemám. Jsem v bankrotu. Jenom pro jistotu, kdyby nestačily tři. Tak to bude někdo s velkou garáží, co bydlí za Prahou, takže to může být, nevím. Někdo, Viktor Šín. Jo, plác. Tak poslední. Ne, nemusím nic. Ne, nic. To vypadá jak můj text. Ale jo. Udělám to. Udělám víc. Heč. No tak pokračujete. Ne, nemusím nic. Ne, nic. Ne, nemusím nic. Nepamatuji si, že bych to napsal já, takže... Tak kdo to může být? Nick Tendo třeba. Ha, Ben Kristoval. Hele, baví tě někdo tady z těch interpretů? Rohony, Kellyn, Izzo, Viktor Šín, Ben Kristoval. V podstatě všichni. Od každého mám rád nějaký písničky. Vlastně a sleduju jako to, co dělají, takže. A kdo je nej, tady z těch, tvůj nej, tvoje nejka? Moje nejka? Nejka zároveň moje bedy. Asi nejdýl vlastně z nich poslouchám Iza. Mám asi nějaký pecky, no, takže tak. Mm-hmm. Zdravím Kubu. Mm-hmm. A tvůj poslední objev? Můj poslední objev. Tak začal jsem nedávno sledovat Rohonyho na Instači, takže jsem se hodně pobavil, takže asi Rohony. Ten humor tě baví? Jo, hospodský humor je mi velice blízký. Je ti něčem podobný? Ne, to nedokážu. Taky máš dobrý humor. To moje holka teda asi nemyslí. Říká vždycky, že Michal je si takový obhroublý. Jaký? Obhroublý. Jakože to prostě znamená? Obhroublý, to znamená, že prostě je si takový hulvár, taková lopata prostě, jo. Že bych já radši občas držet hubu nebo ty věci říkat jako víc hezky, jako, když to říkáš holce. Mm-hmm. A ty si o to myslíš, co? To jsem já, baby. Jak to zpíváš? Buď mě máš ráda takovýho, jaký já jsem. Radši mě nenávíc za to, kdo já jsem, než abys mě milovala za to, co já nejsem. To jsem já, baby. Hele, a nepřemýšlel jsi právě, že tam jako... Že já jsem u tebe vždycky vnímala ten humor. Takový jako, že prostě ryzí a možná jako lopata, ale prostě tam jako je. Ty vždycky jako tam dáváš prostě hlášky a... No to tam vždycky jako, že něco říkáš a pak je takový punchline jako vtipnej. Jako jestli bys to nechtěl nějak jako využívat ten potenciál jako víc? Humornej svůj. Já nevím, no já myslím, že to využívám dostatečně na té desce třeba s Čistichovem. Tam je 10 věcí a jedna je vážnější, jako, nebo vážná. No, jinak všechno jsou takový prostě jako srandy, takže já myslím, že... Někdy si právě říkám, že bych spíš měl ubrat, jako ze všeho si dělat srandu nebo všechno tak jako schazovat, že někdy to je spíš moc, nebo... To já jsem zase neměla pocit, že by to bylo jako moc srandovní ta nová disko. No tak se mnou nehádej, já to říkám takhle prostě. Protože mi přijde, že vlastně Grupo Salsiče je mnohem jako vtipnější. No to jo, tak to je jiný projekt prostě, jo. To je Grupo Salsiče. A tam je všechno postavené vlastně na tom, že můžeš jít úplně přes čáru a dělat si, co jak chceš, že to nemá žádný pravidla. No ale ty jsi v tom hrozně jako svobodný, nebo má to takový vibe, no, že? No mě to strašně jako vlastně dalo, tady ten projekt šílený, protože vlastně, když máš kariéru v něčem, děláš rap, tak a učíš si ty mantinely, tak vlastně už tě lidi tak berou a ty ani nemůžeš tak moc zklamat, vlastně jedeš si v tom Orionu, ale vlastně to se v roli Orionu. Grupo Salsiče je vlastně, že si můžeme dělat, co chceme.
což je dobrý jako pro mě, jako pro umělce nebo umělce. A proč to říkáš takhle? A tak, protože mě vždycky slovo umělec, ty vole, nebo jako přijde úplně strašně debilní. Jak to? A to umělec čeho, jako? Umělec legrace, umělec píčovi, umělec života. Prostě dělám muziku a... No to je jedno, každopádně... Ty se nepřipadáš jako umělec? Ne. No to pokud tady máme někoho jako... takhle jako tvůrčího, kreativního, vys, Gru Poselsiča, tak jako, že pokud bych o někom jako říkala, že kdo je jako, že umělec. Umělec je, já nevím, třeba David Bowie, nebo Michelangelo, nebo někdo, jako, kde je hodně daleko. Prostě já furt, si nemyslím, že jsem, já jsem vlastně dokázal něco málo, ale v tady těm lidem nešám vůbec ani jako po podrážku baty, takže, takže proto si myslím, že slovo umělec mi nepřísluší. Ty je hrozně skromný, to naopak mladý furt o sobě říkají, já jsem uměla tělo, myslím, uměla. Tak já jsem taky říkal spoustu věcí, když mi bylo třeba 20, jo. Třeba všechno pomíjivý je, co si myslí, že do 50 budeš repovat rádo do 5 pro děti, ty vole. No už je to tady. A ve 20 se o sobě neříkal, že jsi uměla? Nebo říkal? Ne, neříkal. Ne. Ta kapela, kde teda je víc nadsázky než v repu tvoje Gru Poselsiča, tam si připadáš nejsvobodnější v té tvorbě? No, jo, protože vlastně my to tvoříme tak, že si uděláme seanci ve studiu a tam to všechno vzniká a pak to zaznamenáme a další den se to třeba nějak jakoby doupracuje, rozvede nebo vymaže. Vlastně my nahráváme všechno a říkáme, jako vždycky to můžeš vymazat. Jako. Pojďme všechno zaznamenávat, protože nikdy nevíš, jako, co... Co vznikne. Co třeba prostě z té hodiny nějakého freestylování nebo jamování prostě ti vznikne nějaká melodická linka nebo něco. Mm-hmm. Co pak prostě jako je super. Takže to, že jsme to takhle začali dělat, tak to mě vlastně otevřelo oči v tom, jak se ta hudba dá dělat jinak, než jsem to dělal do té doby. Že to bylo vždycky, že ti někdo přinese nějakou hudbu a ty do toho napíšeš text. Mm. Takhle to děláme tam ve studiu a vlastně jako já neumím na nic hrát, ale tak to tam zkouším, neumím zpívat, ale zkouším něco jako tam jakoby zpívat, takže to je právě ta svoboda, jako kterou si v tom rapu třeba dovolit nemůžu, ale když to tam jako promáchnu a dělám to, tak vlastně mi to dá určitý křídla nebo koule na to, abych to zkusil a přenes potom i do toho rapu. Nebo do těch nějakých refrénů a tak, takže vlastně tím mě to pomáhá mít ten side project i pro můj vlastně jako main project. Side hoe a main bitch. No a není to právě jakoby to umělečno? Ta svoboda? Možná, spíš to je cesta k tomu, že člověk jako se v tom jako najde a furt se někam, jako, já potřebuji se někam jako posouvat, nechci jako stagnovat úplně. Občas se mi to podaří a prostě najdeš tu cestu, kudy se sebou, jako, jak nakládat a jak to udělat zase jinak, lepší, barevnější. A když se to povede a dostaneš za to jako feedback, tak to je to, co vlastně já potřebuji k tomu, abych byl spokojený sám se sebou a s tím, co dělám. No a ty jsi říkal, že předtím jsi to dělal jako v rámci těch mantinelů, že někdo přinesl beat a ty jsi do toho dal text. To úplně zní, víš, jak to zní? Smutně. Ano. To. Ty vole, že to musím nahrát, ty vole, musím to rychle napsat. No ne, tak někdo tak bylo, no, prostě. To zní jako, že prostě to není hudba, že tam není invence, že tam není prostě ten prožitek z toho procesu. Ale můžeš to připomínkovat prostě, víš co, když jsi s někým, víš co, když nějaký producent, který ho neznáš, prostě být někde daleko, jako nemůžeš se zase potkat, prostě, víš, jako, takže i tak... Jako jsou, kde daleko? Nevím, na Marzu? Ne, tak prostě třeba se není potřeba se potkávat s každým, na to čas, třeba. Takže jako cesty jsou různý, je dobrý, jako, že uděláš ten, že se dostaneš k tomu výsledku. Ať to uděláš tak nebo tak, je vlastně dobře. Ale je dobrý jako zkoušet jiné cesty, nebo tak jsem k tomu já jako dozrál, došel. Konečně. No a tak ty už vlastně teď vystupuješ z pozice zkušeného rapera.
A máme tady miliardu mladých raperů, tak dej jim nějakou jako radu. My advice. Dejte mi 10% z vašich výdělků i zmrdi. To je moje rada, jak si přijdu pro 20. Mm-hmm. Ale ne, prostě, co se dá jako radit. Já myslím, že hodně z nich prostě zavadilo jako naší produkci. Takže třeba si z toho mohli jako něco vzít, něco vidět ty chyby, jak to nedělat, nebo můžou se podívat jako do světa a ve světě vidět, jak správně ten biznis má jet, jak se to má dělat. Jako, takže myslím, že já nic si tomu radit nemusím. Každý si jednak tím musí projít sám a jednak prostě... jednu radu vlastně bych dát mohl, jako, nechte se rozmrdat prachama. Prachy většinou zničí jako všechno. No a co rada třeba taková, protože ty jsi někdy říkal v nějakém rozhovoru, že vlastně jsi začal celkem nedávno poslouchat jiný žánry než rap, že tě to jako obohatilo. Protože spousta mladých vlastně, co dělá rap, tak oni poslouchají jenom rap. A tak jasně, no, prostě vymezuješ se vůči generaci, vymezuješ se vůči prostě rodičům nebo něčemu. To záleží, jo. My jsme takový byli, nevím, jestli jako to furt pokračuje dál, ale asi určitě určitým procentu jako mladých, jo. A je to normální, prostě musíš to sám objevit, jako někdo ti to... Láďa teďka říkal v autě, že objevil krásu kapely Beatles, jako, což je úplně nemyslitelný u nás ještě před pár lety. Takže... Teďka jsem viděl na Instači, na mě vyskočil Method Man, když mluví o tom, že ty jeho flows, který všichni známe, ty nejznámější, že to je vykradený Beatles nebo vykradený... Teď si nespomenu na další kapely, ale celkem mě to překvapilo, ale on tam říkal ty úryvky Aniky, Kdyťoky, ne. A to je vlastně vykradený flows od nějakých rockových kapel, jako. Takže... V rapu se vykrádalo vždycky, jako my jsme taky samplovali úplně jak diví, protože prostě se to tak dělalo ve státech a my jsme nevěděli, jako, nebo neuměli a nevěděli cestu, jak to dělat jinak, takže jsme to napodobovali. Jako, teď se napodobuje prostě ten sound ze státu, no. Takže já myslím, že dobré je nějaká, zkusit si najít nějaký vlastní sound, vlastní cestu a být v něčem prostě originální. No. Což se jako občas někomu podaří. Ještě se trošku vrátím k tomu humoru, protože jak teď jedou ty sítě, tak jestli tě nenapadlo vlastně točit nějaký videa, bys rohony, vtipný videa na sítě a tím pádem nějaký jakoby to svoje svůj osobní brand Oriona rozvíjet díky tady těm TikTokům a Reelskům. Já se v tom nějak necítím, takže mě jako už jenom postovat každý na Instač a na Facebook a vůbec furt něco vymýšlet, prostě bych byl furt na telefonu. Nějak prostě ani si nemyslím, jako, že bych to uměl tak dobře vtipně, že by to někoho zajímalo. Radši se vyřádím jako jinak, třeba když děláme výboru posádcíča prostě, no, a tam pak děláme videoklipy. Nemáš pocit, že je strašná nuda u nás na scéně poslední dobou? Že se nic neděje, jako žádný beat? Obecně, jako v tom, v té hudbě český je strašná nuda, prostě, no. Není, nepřijde mi, čekal bych, že bude víc prostě zajímavých kapel a projektů, jako nejenom rapových vůbec, prostě jsou to takový vlastně všechno nezajímavý, jako úplně odaný věci, jako. Nejsou žádný výrazný jako typy, který by to strhli, nebo který by měl nějaký výrazný prostě, jak se řekne, charakter a prostě swag, ty vole, že se na tom jako zabiješ. Pár takových samozřejmě je a to je dobře, ale čekal bych prostě toho víc. Takže možná je to dobře pro nás, že můžeme furt vynikat věčem. Já nevím. Jako... Dřív se aspoň beefovalo.
Nebo víš, jako byly takový ty... O nevím, to bylo pár takových kříků, jako. A už 2 roky nic, nebo nějak... Na Slovensku občas nějaký bífek je, latentní, ale u nás jako moc ne. Což na nuda. Mně chybí Vita Bartošová. Jo? Ty jsi hrál u ní v klipu. Jo. Ale pak mě bavilo sledovat prostě tu kauzu. No. Takovýho něco by to chtělo být. Něco velkýho, takhle v rapový scéně, být nějaký takový milostný párečky, že by se bífovali. Třeba Nobody a Ned X versus... Versus kdo? Já nevím. Aby si mohli navzájem jako něco. A tohle myslíš? A tak to už je tak jako... Ale to je bulvár. Je bulvár. Ne, já nemyslím bulvár. Aha. Já myslím jako prostě jako mantinely rapu, prostě beefy, nevím. Tak ono něco... Že někdo by se hádal jako o hudbě, by se diskutoval. Ono určitě jako něco jako vyplave. Všichni jsou hrozně opatrní. Možná. Vlastně i ty tvrdý rapeři už vlastně... By měkli. Nejsou tvrdý. Už někde jenom teplý vzduch, typa. To nehouplo, typa. Hele, James Cole říkal, když jsem se ho ptala posledně během rozhovoru, tak říkal, že ti napsal nějakou zprávu. Jo, napsal zprávu, no. Tak by mě zajímalo, jako, jestli ti to potěšilo třeba. Aha, tak napsal zprávu stejnou mě i Láďovi. To je špatně? Tak nebo nevím. Neosobní? Nebo? Já nevím. Co tě na to má potěšit? Jako... Takže napsal. Tak já jsem ho napsal. No to je hezký, ne? Ne, v pohodě, jako... Jako lepší, že napsal, nebo lepší, aby napsal nic? Nebo špatně je to, že napsal ctrl, ctrl, v? No tak jako... To víš, že mě to potěšilo, pak zjistíš, že to je ctrl, ctrl, tak si říkáš, aha, no tak to tě to nepotěšilo. A tak jsem mu, jako, no, já jsem mu odepsal to, co jsem v té době cítil, nebo v tu chvíli, což jako nic, jako ošklivýho, hezkou zprávu jsme si napsali, no, v podstatě. Nic, jako, špatného se nestalo. Chceš něco v tom vydalovat? Ale jako zklamu tě, no nic, jako žádný skandál se nestal. Neviděli jsme se od té doby, jako furt, nikde jsme se nepotkali, takže. A kdybyste se potkali? Tak si asi řekne čau, jak to jde, jo. Život půjde dál. Už tam není nic, jako? Ne, to bylo jako proč. Jak jsi tomu říkal, není tam... Myslíš zášť? Ne. Rozbroje. Ne. Nebo... Nic negativního. Z mý strany určitě ne. A cítíš vůbec k někomu něco takhle? Že ty ne, já strašný... říkal Koule v nějakém rozhovoru, že už jsem, že jsem si vysmažil srdce, tak já už jsem úplně apatický. Ne, cítíš k někomu něco, v jakém smyslu? Jako, jestli dokážu cítit lásku k někomu? Ne, to špatný. To nenávist. Jo, takhle. To, ale já to strašně, tak jako tuším, strašně, že jsi lásky plnej. Je strašně jako... Je štve být vůbec celá ta emoce kolem nasranosti, nebo být jako... Já jsem vlastně splachovací tady v tom. Jako, když se naseru, tak se fakt naseru. Ale nebaví mě to být nasraný, ale když se fakt naseru, tak se pálí mosty a je to většinou jako na píču. No. Ale to už musí se stát fakt něco. Něco, co se jako těžko nebo neodpouští. Jako. Takže jasně, byl jsem nasraný, smutný, když se to stalo, ale to už prostě, to už je pryč. Nejsem vlastně za život, nejsem nasraný na nic, můžu být nasraný jedině sám na sebe, jaký jsem idiot a co jsem jako třeba jako měl udělat jinak, ale to vlastně s tím taky nic neudělám, můžu se z toho akorát poučit, takže vlastně. Když vidím třeba fotku Lubomíra Zavoralka, tak to mě vždycky nasere, ten jeho ksicht. Takže jako, občas jako když je nějakýho politika nebo někoho takovýho, tak se naseru, jako. A koho tak, ještě z politiku? Ty o těch je. Bych ho pobodal hned úplně. Ale to je jenom takový vlastně, no, taková sranda, no. Jinak prostě netrpím tady tím jako komplexem nasranosti, nebo.
tady vlastně ne, no. Ani na sebe nejsi nasranej? A tak občas, když něco posedu, no, tak se snažím to už nedělat znova, no, znova. A je to? Většinou, jo. Prostě, když člověk chce, tak musí jako se sebou nějak se naučit a nějak se neničit. To je vlastně, musí se naučit se mít se rád a snažit se to všechno dělat co nejlíp. No. Takový. Teď mám 3 mentální kouče. A 2 psychoterapeuty. Přesně. No. Dřív to bylo prostě jeden byl barman, druhý byl prostě kadeřník. A třetí byl nějaký kámoš blbej. Ale to už je pryč. Teď se za to platí. Přesně. Ale když jsme u té nasranosti, tak vlastně na té nové desce s Čistýchovem, tam je jeden takový nasranější track, možná dokonce 2. Hodně se tam, nebo hodně, vyjadřujete se tam k politice. Nebo jsou takový politický. No, to je to vážná věc, ten Krim se to jmenuje. Mně není jako úplně volný, co se děje prostě ve světě. A nějak jsme, ten beat je takový smutný, má takovou smutnou náladu, takže prostě s Čistým nás, nebo mě napadlo, udělat věc prostě, která reflektuje tu situaci na Ukrajině. A pak mě napadlo toho refrén Cash rules everything around me. Protože si myslím, že většinou všechny tyhle konflikty jsou kvůli vlastně nějakým prachům nebo kvůli nerostným bohatství a nějaký teritoriální prostě rozpínavosti. Takže nějak oba dva jsme cítili, že to je dobrý téma a že na té desce, když tam je jenom sranda a píčoviny, takže bylo dobrý prostě udělat nějakou vážnou věc. No, host na té desce je Sokol z Vubu, z Polska. No, ty tam zmiňuješ ten nacionalismus a myslíš si, že to je... Myslíš, že to je jiná věc, to je takový jebat všetkých nacionalistů. No, ty v tom druhém tracku Legionáry, jak tam rapuješ slovensky. Jo. To je celkem aktuální téma, teď vlastně dopadly evropské volby a dopadly jako velmi nacionalisticky. Jak to vnímáš tady tu tendenci vlastně? Tak, ale je dobrý vlastně se chovat hezky k lidem, jo. Ale Evropa není nafukovací a prostě ta věc se musí řešit nějak dřív nebo později. A není to ani otázka asi jako rasová, jo. Prostě já třeba mám kámoše, jsou černoši a jsou angláni a ty sami říkají I'm not fucking bloody African. Takže jako... Všichni prostě si, ať jsi jakýkoliv rasy, ale žiješ prostě v Evropě, tak chceš prostě žít bezpečně a dobře, chceš mít ten svůj standard prostě. A cokoliv tě bude narušovat, tak prostě budeš si ho přirozeně hlídat, stejně tak jako když máš rodinu, já nevím, hlídáš si tu svoji rodinu na tom svém statku, jo, prostě. Tak prostě víc rodin je vesnice, víc vesnice, město, město je stát prostě, no, takže si hlídáš to, co se vybudovalo po generace prostě, což je vlastně úplně normální. Dělají to lidi všude na světě a vlastně, no, takže ten problém se musí nějak řešit a musí se řešit asi už na začátku, jako, nebo nevím, vlastně od toho já nejsem, jako abych vymýšlel, jak se má řešit. Třeba když někdo nastoupí na loď, tyva, tak jak to, že tyva, těch lodí je tam tolik, tyva, a že doplujou sem, jo, prostě. To se má zastavit na začátku, anebo prostě nedopustit, aby vůbec ty lidi tam žili špatně. To už asi nejde. Takže jak to řešit? Prostě tím, že všichni se přestěhují někam tam, kde je líp, prostě jako není řešení. A o to my si volíme svý zákonní zástupce, aby to prostě vyřešili za nás, takže... Takhle asi to je odraz prostě z naší společnosti. Všichni chtějí prostě se mít dobře, všichni chtějí mít prachy, všichni chtějí jako mít dobrý životy.
každý si by měl jako se snažit něco udělat. Ale všichni chtějí vyrábět v Číně, všichni blablabla, furt dokola, takže to každý musí začít u sebe. Proto jako chápu třeba Green Deal, proč je to nařízení, ale zase je to určitě nesvobodný. Ale někdo to začít nějak musí prostě, no. Takže je těžký jako se takhle domluvit, lidi to nikdy neuměli a no, já jenom držím palce, aby nám to vyšlo co nejlíp. Mm-hmm. Nebojíš se, že se za to vlastně tu obranu hranic se dají pak schovávat takový dost nehumánní věci? Jako? Tak samozřejmě prostě můžeš zneužívat různý názory na svoji propagandu a teď prostě ta politika je v tom vlastně furt stejná. Prostě slibuješ něco, co pak vlastně vůbec nemusíš dodržet, ale jenom kvůli tomu, aby ses dostal na nějaký místo nebo k nějaký moci nebo k nějaký zakázce většinou. Takže to jako lidi prostě to neprokouknou jako tu lež, jo, většinou. No. Ono jako všichni říkají vlastně furt to stejný, pak se to furt mění, takhle ty váhy na té scéně jako a pak vznikne prostě Babiš, rozumíš, takže a lidi tomu věří vlastně a co třeba jako to myslí fakt hezky, víš, jako to ukáže až nějaký jako čot za pár let, no. Mm-hmm. Já jsem jako šťastný, že žiju v Praze prostě a vůbec v Čechách, protože tady vlastně je dobrý život, je to dobrá země. A tomu vlastně tady šéfuje, kdo chce, jako já mám to štěstí, že si můžu dělat svobodně, co chci a ještě jsem za to placený prostě, no. Že a tendence na Slovensku? Tam už od Mečiara prostě od té doby, co jsme se rozdělili, jak to takový jako všelijaký, takže spoustu jako inteligence jim uteklo. Ta země má prostě jenom vesnice, málo jako měst, no, takže to se těžko prostě jako asi tam sjednotí. No. Nevím, vlastně i na Slovensku se mají lidi vlastně relativně dobře, takže mají tam hezký baby. Dobrý rap. Dobrý sýr. Ale je tady ještě jedna otázka z Hero Hero, která se týká vlastně politiky. Ti přečtu od Martina Brabce. Ahoj, tvoje texty sem tam kritizují politické a společenské dění. Vybavím si dva příklady. Píseň Klony, Teritorium 2, závorce, popisující invazi do Iráku jako nelegitimní a nepřiměřenou vojenskou intervenci. A pak třeba o něco novější single Fuck Off. Co tě motivuje k tomu, abys ve své tvorbě oslovoval tato témata a jakou roli podle tebe hraje rap v hip-hop a hip-hop v aktivismu a společenské kritice? Efekt může být dvojí, to už je úvaha Martina. Jednak můžeš formovat své mladé posluchače a zároveň můžeš přijít o někoho, kdo už je nějak politicky přesvědčený. Vůbec nekritizuji, jen se ptám, jestli nad tím přemýšlíš. Martin, velký fanoušek z Plzně. Mm-hmm. Tak Martin to popsal vlastně celkem trefně. Prostě já jsem to měl vždycky tak, že když jsem cítil, že se k něčemu potřebu vyjádřit a že mi takovýhle věci nejsou fuk, tak jsem se snažil to nějak zpracovat a napsat o tom text. Když si teď jako poslechnu třeba ty Klony, tak to musím lehce smát, protože to je jako, tak jako naivně napsaný. Ale vlastně furt je to aktuální, takže kdybych to psal znova, jako je třeba teď Pecka Krim, tak myslím, že jako když si tu Pecku Krim posunu za 10 let, tak si nemyslím, že už že si řeknu, že už je to tak naivní, spíš jde o to prostě, jak formuješ ten názor a jak to popíšeš prostě těma slovama. Ale vlastně to téma je vlastně furt stejný. Někdo někam za účelem prostě nějakého rozpínání nebo za účelem zisku se jde někam jinam a tam prostě dělá zle, takže no ale jeden z důvodů, proč dělá zle, je taky právě ten nacionalismus.
ten nacionalismus, ale to jsou historický nějaký křivdy na obou stranách, že ty si myslí, že ty byli fašisti třeba, protože byli kvůli tomu, aby se zbavili jejich nadvlády. Nebo takhle, není to nacionalismus, ale spíš jako se využívá ta retorika, ten etos toho, každý, že někdo každý, je lepší a někdo je horší. Každý prostě národ má právo na nějaký sebeurčení, že si myslím, na nějaký svůj stát a tak. Nebo měl by s tím projít, aby došel k tomu, že vlastně ty hranice jsou k ničemu. Nebo tak já nějak jako to vnímám. Ale zároveň musíme jednotá, bránit. No samozřejmě, prostě prostě dokávat vlastně ty hranice jednoduše bránějí k tomu, k čemu jako slouží plot, tak musí být, až budeš prostě v momentě, až ta společnost bude tak daleko, že to nepotřebuješ, tak se mu daj pryč. No, jako. Ale tak daleko nejsme jako společnost. Nejsme, nebudeme a vlastně nadiktovat se to nedá a komunisti to taky zkoušeli, nešlo to. Takže všechno všech, to je utopie. Takže. To už se dostáváme velice daleko v těch obahách. Jako. Já můžu jedině, prostě, když něco trápí nebo něco mu chci něco říct, tak udělám o tom písničku. Proč jsme udělali Fuck Off? Vlastně jsme udělali, že taky prostě jsme se k tomu nějak chtěli vyjádřit, protože můžem, nechcem nikomu ovlivňovat nijak, vlastně jenom říkáme prostě svůj názor. Když někdo nemusí s tím každý souhlasit, když někdo prostě si z toho něco vezme, bude o tom přemýšlet, tak je to jedině dobře. Každý má svůj názor. Když někdo prostě, což se třeba po tracku Fuck Off stalo, že spoustu našich fanoušků, jako, nebo údajných fanoušků, prostě řekl, že jsme čuráci, levičáci, havlisti, whatever, a že prostě už nás nebudou poslouchat, tak je mi to vlastně úplně jako jedno, protože vlastně asi nepochopili vlastně vůbec, co jsme zač. A předtím? No, nejsem žádný levičák, nebo jsem pravičák se silným levicovým nebo sociálním smýšlením. Cítěním. Ale to už vlastně, co tak víš, i to škatulkování je vlastně je nějak takový jako over. Chápu, že lidi to mají, aby se v tom člověk jako vyznal, ale prostě ale je dobře se, si myslím, že k tomu vyjádřit. Ale v nějakém problému, když ten určitý umělec to cítí, ale zase jako tahat úplně politiku do pecky, do muziky, to jsme nikdy nechtěli a nikdy ani nedělali. No a jaká je ta hranice vlastně, protože já jsem poslouchala teď tvoje poslední rozhovory a v jednom si se tak jakoby šťouchnul do rytmuse. A ohledně politiky, jako politická scéna na Slovensku, volby prezidentský. A jaká je ta hranice? Jako umělec se samozřejmě může dovolit říct nějakou svoji politickou pozici nebo mluvit o své politické identitě v tracku. A nebo může i chodit a podporovat a říkat v reklamě nebo v propagaci, že já tady podporuji tady a toho politika. Je tam vlastně... Jak jsem si šťouchnul do rytmu? Nebo každý si může dělat, co chce. Kde jsem šťouchal do Patrika Rebo? No, ty jsi byl na rozhovoru na Spinu. Ne, já nevím, jestli jsi šťouchnul, ale říkal jsi, že to možná udělal pro peníze. Jo, já jsem říkal, jako, že se nikdy nevyjadřoval k politice a teď, že se k tomu vyjádřil. Chápu. A možná pro peníze, jasně. Tak to je prostě nějaký neobvyklý. Ale samozřejmě každý se může k tomu vyjádřit po svým a může klidně si za to vzít peníze. Vlastně. Může, no každý může cokoliv. Co je tě blízký? Spoustu rapperů jako hrálo na nějakých pro Piráty nebo pro nějaké jako strany. My jsme hráli taky na podporu Karla Schwarzenberga při jeho prezidentské kandidatuře. Ale zadarmo a určitý x stran nás chtěl jako PSA dostat na nějaký předvolební mítinky, nabízeli nám jako velký peníze. A to jsme do toho nikdy nešli. My jsme vlastně apolitický, ale máme nějaký určitý názor, který vlastně jako říkáme. No.
a můžem ho říkat a myslím, že tím někoho můžeš ovlivnit, můžeš přijít o nějaký fanoušky, můžeš nějaký získat, ale kvůli tomu to neděláme, prostě, aby jsme měli nějaký profit. Prostě je to náš názor, který prostě říkáš, protože máš tu možnost. Bez toho, abych jako někoho ovlivňoval, nebo... Ano, uvědomuji si, že se to může stát na obě strany. A to je prostě veškerý konání, co člověk dělá. Prostě musí mít následky. Ty jsi říkal, že PSH je můj hudební domov. Teď vlastně moc netvoříte spolu jako PSH. Znamená to, že domov nemáš? Mám, protože koncertujeme stále, takže... Jo, ale myslím ve smyslu tvorby. Rap. Ale tím, že spolu koncertujeme, tím, že vymýšlíme ty koncerty, tím, že prostě vůbec seš spolu často, tak vlastně neustále něco jako tvoříš nebo brainstormuješ, vymýšlíš a tak. Teď jsem nad tím právě přemýšlel, že od poslední desky debut je vlastně už zase 5 let, tím, jak ten čas letí, jak šílený. Tak právě je čas... Jsme zase tehdy možná... natáčeli ten náš rozhovor první. No, tak je čas asi možná zase něco udělat. Víš co, prostě děláš spoustu jiných projektů. Já jsem dělal solo album, album Čistychovým, takže furt jako děláš to, co chceš. A tu grupu ale... ještě děláš, Salsiču? Jo, to furt, tak to je teďka stranou, protože prostě bylo potřeba se věnovat tady tomu. Láďa dělá desku ze 7x3, takže my asi máme v plánu udělat nějaký PSA single novej, třeba na podzim, aby vyšel, zase připomenout tu kapelu a snažit se prostě zase poslat něco tady z toho domova. Takže domov je. Domov je. Mhm. Taky jsi říkal, že potřebuješ v životě někoho, kdo tě bude kopat do prdele. Hm? A myslel jsi Vladimíra 518. Ještě tě kope Vladimír, nebo už někdo jiný? Kope, já mám soustavu kopáčů vlastně. Povídej. Začínají vlastně přítelkyní a pokračují přes Trafola, Láďu, manažera a tak. Jasně. Vlastně, ale my se kopeme do prdelí navzájem, ale jako... Já to potřebuji asi jako víc než ostatní, no. Vlastně jsem takový lenivej a... Jseš bohem. A oni jsou prostě víc takový motoři. Takže vlastně je to dobře, no člověk samozřejmě musí se snažit sám, ale někdy je dobře, že mu někdo pomůže, no. Prostě od toho jsou kamarádi a od toho máš tu rodinu. To je hezký. A jsi bohem? Považuješ se za bohema? Asi jo, prostě, tak prostě jsem takový, asi rád socializuju prostě různě s lidma. Kdy jsi naposledy dělal hudbu s fakt velkým nadšením? V podstatě jako kdykoliv jdu prostě do studia. Třeba tu desku, co jsme dělali teďka s Čistým, tak jsme dělali tak, že buď já jsem přijel za ním na Slovensko, nebo on většinou jsem za náma, za Igorem, za DJ KDMem, producentem k němu do studia, takže to je takový nadšení, že hurá zase přijede, že se uvidíme jako kámoši, že si dáme trošku jako party a že u toho jako uděláme další 1, 2 tracky nebo nějak to posuneme dál, takže... Takže to nadšení je stabilní vždycky z té hudby, tebe? No stabilní, no tak jako... Někdy je to zase, že jsi z toho úplně v hajzlu, protože se ti ho nedaří třeba. Máš deadline a potřebuješ to udělat a nejde ti to a pak najednou prostě... se to překlopí v to, že se ti to povede dotáhnout a tím to nadšení umocníš prostě, takže... Mě to baví to, co dělám, a bez nadšení prostě by se to nedalo dělat, nebo jako... Jako to víš, že někdy se mi nechce jít na 5. koncert ve 3 dnech, jako... Mm-hmm. Jo, prostě už nemůžeš, jako... Ale pak tam přijdeš, ty vidíš, že prší třeba ty lidi, tam máš 300 lidí úplně mokrých a dělají ty vole, přijeli jste. Mm-hmm. A to je pak to hezký, jako za to, no, tak... Pak jako odsírá to třeba rodina, že jo, a tak, protože máš jako méně času, ale prostě nemůžeme jinak. Mm-hmm.
No, ty jsi právě říkal mi minule v rozhovoru, že ty si repu obětoval osobní život. Teď máš přítelkyni, tak už jsi se naučil jako mít balans? Já se furt učím, protože rap vlastně. Rap lifem a životem. Furt se to učím, ale myslím, že mi to jako jde občas. To víš, no, já budu asi furt vždycky jako kokot v něčem, no. A v čem ale, tě... Ale vlastně ono jako, je to nutné prostě si rozhodnout, jako co člověk jako chce a jak vlastně chce žít jako do budoucna. A jak chceš žít do budoucna? No určitě ne sám někde ožralej prostě jako v nějakém brlohu. Takže normálně jako po boku milovaný ženy. A... Což už máš? Což už mám. Jak dlouho? Přes rok. A spoko? Spoko. Jak jste se seznámili? My se známe 20 let, takže to je takový, jako, že jsme tak dlouho prostě kolem sebe chodili, až jsme se potkali, až jsme do toho praštili. Dál. A v čem tě kope do prdela? No i to jsem řekl prostě už tady. Já jsem lenivej prostě a tak. Poličku pověsit nebo peníze vydělat? Ne, spíš prostě nesterovat, nevystovat time a prostě makat. Jako, mít lepší time management třeba a tak. Jo. Je to tvůj nejdelší vztah? Ne, měl jsem další vztahy. Jako, já jsem celkem vztahový typ. Jak dlouho trval tvůj nejdelší vztah? Tak třeba 7 let. To bylo kdy? To bylo na začátku, když se se vztahama začínal. To znamená 18? To začíná třeba v 15 nebo v 16 až. Takže první vztah. Když se začíná prostě. Takže první vztah byl nejdelší, 7 let. A pak už to bylo? Pak už rap life? Pak už rap life, no. Takže to byly třeba i 3 roky třeba. Tři roky. Tři roky to je krizovka taková vždycky, nevím proč. Pak jsem si ho někde čet, že rok a 3 roky pak. Jako, že to je. Tak nevím, no, tak snad jako rok už jsme překonali jako ve zdraví, tak, tak jako uvidíme dál. Ne? A myslím, že to už, se to mění nebude, nebo udělám pro to všechno. Takže ty si jeden vztah vždycky vyměnil za druhý vztah. Já to ne. To já jsem, jako, jsem takhle nepřeskakoval prostě. To jako nemůžeš mít vztah jako bez lásky, takže a to, že si zamiluješ prostě, to neuděláš, takže si najdeš někoho jiného. Prostě to vždycky mezi tím bylo nějaký jako hodně rap life. No a spoustě jako lidé, já jsem začala s tím jedním kolegou a pochopila jsem, že je dost náročný, když máš rap life a máš ty faninky a máš ty tolik sexu, kolik potřebuješ. Tak... To už ten bulvár teďka začíná. Ne, že pak je těžký jakoby se vyznat, že někoho vlastně doopravdy chceš a miluješ. Víš, jak to myslím? No tak to jsem měl, když jsem byl mladší, no. Jako... Prostě, tak si tím projdeš a jako, buď budeš prostě jako to takhle mít jako kot prostě furt, anebo ne, no, tak já jsem si řekl, že ne. Už to prostě, už jsem spokojený takhle, jak jsem a neměnil bych. To říkáš v tom vašem dokumentu, ne? Jakože tam sedíš na levičce s Vladimírem 518 a říkáš, že mu dáváš ty... Víš, kterou scénu myslím? Na tom dětském hřišti? No, jak mu co, říkáš, já jako, nevím, co tam říkám. No, buď se prostě budeš chovat jako kokot, nebo ne? No. O těch nevěrách. Nebo něco v tom smyslu, jestli no. Už se to jako moc nevybavuje ten dokument. A tak to je taky trochu film, chápeš? To je tady, tam, jako říkáme i nepravdy. Jako nemůže člověk věřit všemu, jako. Jako působíš tam tak, jako že moudře. Já nevím, kde si tak působím, tak možná i takový jsem. No určitě. Vím já.
No a ve vztazích jako jsi se choval jako kokot? Nebo jsi se snažil jako... No já si myslím, že ne, ale oni říkali, že jo. Takže asi jako, asi ta pravda bude někde mezi, no. Asi kamarádi z kapely by se teď strašně zasmáli, ale já říkám ano. Láďa to umí dobře se mnou, bez nich vlastně bych asi nebyl tam, kde jsem samozřejmě. Asi tohle, že ty peníze nejsou nejdůležitější věc v životě. Ne, teď půjčuju já jemu. A to je celý o tom, jako mít ten život nějak tak jako srovnaný v tom, aby ty situace nepřicházely. Kdy jsi na tom byl nejlíp s penězma? Všeho moc, na všeho jsem srál. Ale vždycky člověk musí začít u sebe a musí jako sám prostě chtít. Hodně peněz je relevantní, jo. Někoho nestačí 10 míčů, jo. Někomu třeba stačí míč. A teď mi přišla nějaká lampička. Kde to zapínání je takový pindourek, k tomu nějaký struhadlo. Zelený, že? On jezdil po celém světě a mapoval. Člověk utopí prostě v tom chlastu jako svých humory, nebo na chvíli zapomene na ten jako těžký život. Kluci z kapely chtěli vyhodit. No. Usnul si na vlastní show jedno. A samozřejmě člověk jako cítí, že to je moc, ale nechce si to třeba přiznat. Pak se uvidí, třeba nebudu jako chlastat vůbec. Co je vlastně na tom dobrýho se sundat? V podstatě nic. Asi se sundáš, no. Takže už nerozlišuješ mezi tím, jestli jsi sundaný nebo ne. Pak umřela máma, tak jsem zase jako začal. No. Si nepřipouští, že někdo odejde a že pak by to mohl litovat. Když se člověk tak jako hezky vypovídá, víš. Člověku se uleví. Se tady rozbrečím, ty. Dobře to děláš. Víš, co mě napadlo? Napadlo mě, ať mi tam, jak repuju slovensky, ať mi tam najdou... Triku legionáry. No, ať mi tam najdou prostě, co je tam slovensky špatně. A nějak to rozvedou, ať je to vtipný, ten no. komentář. Já vím, že tam třeba v tom referénu je I feel it jako legionáry, úsměv na tváři, v ruce poháry. A slovensky by měl být v ruce poháre. Yeah. Jisto, tak to je třeba chyba, jako v rámci slovenčiny. Jasně. Takže takhle, úkol zní soutěžní komentář, aby byl vtipnej a aby se týkal tvý slovenštiny v tracku Legionáry. Přesně tak. Ať to ano. Není úplně jako, že chyby, ale no. Ať je to prostě vtipnej komentář. A soutěžní dar je jak tato krásná... To se furt natáčí, tohle. ...vinilová deska. Aha. takže já jsem to prozradil, tyhle, jo, takhle. Já jsem právě myslel, že už jsme vyplý. No a podepíšeš to? Uděláš ten podpisek hezky nějaký? Jo, když mi až fixu, tak jo. No jistě, tam nejdem nahoře. Tu desku bych ukázal takhle. To jsem já. Jo, ještě ty jsi vůbec nezeptal, proč se jmenuje Mamuty LP. No LPčko, ne? Ne. Protože náš producent je boss. Jakože měl to být EP, ale je to LP. No, ale proč? Protože vlastně producent je bosanec. No a Mamuty vlastně srbochorvatsky znamená, Mamuty jebe pičku, mater. Takže jako, ono to mělo být EP, takže Mamuty ještě pojebeme. Ale Mamuty LP je Mamuty lepše pojebeme. Jo, tak. Protože vlastně... Vlastně to se tak stává na těch koncertech. A ty matky pak jako ty děti vozí na koncerty, takže máme nový publikum, nejsou to naše děti, ale vlastně jsou, protože vyrůstali na PSA od malička díky rodičům. A samozřejmě nejebeme všechny matky na koncertech, to se nedá. ale vlastně jakoby, ne hypoteticky, ale vlastně... Je ale to... Sofian Mečmeč může být tvůj syn. No. Ale... A je to hezký kluk. A... Ale prostě jako je to určitý vztah, že s těma faninkama prostě... Není to jak sex, ale vlastně je tam určitá zpětná ozba. Takže vlastně tím je myšleno, jakoby, že jebeme matky. Čemu se věnuje vaše první písnička? Mamuti, jo. No a Mamuti taky, protože vlastně jsme starý, že jo, jak prostě už nejstarší rapeři v těch zemích, ale přinesli jsme oheň, protože vlastně ten rap je takový boj o oheň, jako a my jsme přinesli oheň do hry, protože jsme vlastně byli jedni z prvních, co tady zapálili, blablabla, tak to je taková ideologická jako legrace, no, takže proto.
proto je to takhle. A je tam i ten vtip, vlastně má Mamuty, taková lingvistická píčovina, protože vlastně je to československá deska. A je tam i polský host, i host Deduch, to je rapper z Černé hory. Jaký je tvůj nejoblíbenější track? No, to tak moje oblíbenost tracku vlastně putuje. Teď mám jako nejradši asi písničku Team Charlie. S Maniakem. S Maniakem, no. Ale strašně mám rád prostě Dva chudáci z Fapes. Protože to je vlastně nejdíl, co jsme to udělali. To byla vlastně asi jedna z prvních věcí. A takže jsem ji slyšel už tisíckrát a ještě furt mě nesere. Prostě, což nemůžu říct u všech písniček, co jsem v životě udělal. Jako něco už prostě nechceš poslouchat. Jako no, myslím, že jsem s tím strašně spokojený. Jsem rád, že jsme to s Čistým dali. Protože jsme fakt kámoši dlouho a myslím, že to byl skvělá spolupráce. Pozval bych lidi na drop, ale to ještě asi nebude venku, tady to rozhovor, takže vás nezvu, přijďte na koncert v říjnu pro slovenské publikum v oktobri. Děkuji, Michale. A vy soutěžte, odebírejte, lajkujte a pište hezký komentář. Žádný hejt. OK, tak dík. Čau.